Tak, ještě přátelé, jednu věc vám chci ukázat. Pavlíček mě posílal. Tak tohle je otvírák. To je Frida Kahlo, samozřejmě, však víte, že mám ráda Fridu Kahlo. Je to otvírák, jo. A zároveň i cvakátko na nehty. Cvakátko na nehty a otvírák. Ten prodáváme, za kolik to máme? To je jako klíčenka, ten máme za 60 korun. Ale máme tam jiné motivy, myslím, že i vánoční, myslím, tam je, aj já nevím, co tam je, prostě mám i ta klíčenka. Klíčenka jako i cvakátka na nehty nůžky, takže mě udělal Fridu. Tak naušnica. Tak jo, tak já už jdu. Už se chystám, už jsem nachystaná a varím. Ahoj.